Dobrý den. Hledáte v Karviné třípokové bydlení s velkou lodí? Pokud ano, možná by vás právě tenhle ten byt mohl zajímat. Jsme na ulici Cielkovského a dnešní byt je sice v původním stavu, ale má vám co nabídnout. Na 57 metrech čtverečních si totiž můžete tento družstevní byt upravit podle svých snů a přání. Proč si na něj přijít podívat? Je v ideálním druhém podlaží nízké zástavby, orientaci má na tři světové strany, takže o sluníčko a stín nebude nouze. Sousedu budete mít 7 a je to klidný vchod s kompletní občanskou vybaveností v blízkosti. Fajn je, že si můžete ráno i večer užít tuto velkou lodí, jak sami, tak i s dětmi. A na rekonstrukci vám můžu doporučit firmu, která vám s tímto může pomoci. A pokud se vám tento byt líbil, zavolejte mi a uvidíme se spolu na prohlídce.